Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu Kariéry za Hamburg, kdy se ho pokoušíme dostat zpátky na výsluní. Už se nám podařilo postoupit do Bundesligy, no a teď nás čeká první sezonka v téhleté nejvyšší německé soutěži. Každopádně musíme jednoznačně posílit naše řady. Tohle to je naše áčková sestava, která jako by potřebovala vystužit především v obraně, protože ten počet gólů, co jsme dostali v minulé sezóně, tak ten byl hrozivý. Takže se zaměříme na nějakého stopera, pravého obránce, možná i brankáře, uvidíme. Musíme to opravdu vzadu hodně vystužit. Můžeme se samozřejmě poohlednout i v naší juniorce, tady máme naše hráče, které jsme vyskautovali a podepsali. A je tady tenhle ten pravý obránce, rating 47, zatím docela bída, potřeboval by jako hodně potrénovat. Potenciál 76 až 82, no jakože chtělo by to rozhodně najít více hráčů do té juniorky. Takže asi hned na úvod rozhodíme skauty. A máme tady rovnou dva full pětkové skauty, tak výborně. Tohohle teda Němce můžeme podepsat. Máme tady ještě tohohle skauta, ale ten jako nemá vůbec dobré hvězdy, takže toho propustíme. A najmeme tady toho druhého full pětkového. Investovaných teda 8 milionů eur, ale snad se nám to teda vyplatí. Rovnou je samozřejmě někam rozhodíme, tohohle Belgičana bychom mohli poslat do Belgie na 9 měsíců. A tyjo, že bychom hledali nějaký určitý typ? Co by se nám tady tak jako hodilo? Já tam asi nechám tip i pozici prostě libovolnou, ať nám prostě ukáže úplně všecko a my si pak budeme z těch hráčů, které vyskautuje, tak si z nich budeme vybírat prostě no. Takže tenhle ten typ, která letí do Belgie, tady tenhle ten borec by mohl zkusit štěstí v Argentině, takže taktéž na 9 měsíců a tady necháme libovolné. No a tenhle ten týpek, který má teda úsudek sice na 5, ale zkušenost na 4, tak ten by mohl zůstat v Německu. A taktéž 9 měsíců, libovolné. Tak jo, skauty jsme teda rozeslali. A máme tady první přestup. Dompe nás opouští, přestupuje do Las Palmas za 2 miliony 700 tisíc. Dompe chtěl odejít, navíc vlevo hraje Korona, který jako hraje výborně a přes něho se tam asi na tu pozici teď nikdo v našem týmu nedostane. Guillerme Ramos, podobný osud, taktéž chtěl odejít. Prodáváme ho za 2 miliony. Byl to teda stoper, kterých mám teď asi 6 nebo 7, ale všichni víceméně mají podobný rating 70 a je jim okolo 25 let. Takže Ramos, když chtěl odejít, tak jsem ho prostě prodal, máme za to nějaké prachy a zkusíme nakoupit fakt jako špičkového stopera. No a máme tady první nákup. Giorgio Scalvini z Realu Betis přestupuje za 19 milionů eur. Má celkový rating 76 a bude to náš hlavní stoper. Je mu sice pouze 20, ale podepsal smlouvu na 5 let a myslím si, že do budoucna je to prostě vynikající hráč. A odchází taktéž Marco Johansson do West Bromu za 1 200 000. Je to jeden z našich asi 4 golmanů, takže mi vůbec nevadí, že odchází. Na pravou stranu obrany přichází Godoy, který byl volným hráčem. Jeho celkový rating je 74 a taktéž to bude automaticky náš vlastně první výběr na pravou stranu. Tržní hodnota hráče 3,7 milionů eur, ok, to není vůbec špatné. Je mu teda sice už 29, ale to je i Heyerovi, který teď vpravo hraje. Každopádně Godoy má mnohem vyšší rychlost, lepší střelbu, přihrávky, dribbling. No zkrátka, na toho pravého beka bude rozhodně lepší volbou. Přípravný turnaj si samozřejmě odehrajem, protože je tady možnost vydělat ještě nějaké peníze navíc. A tyjo, jak tak na to koukám, tak je to asi jedno, podle mě jako ti soupeři jsou všude podobní. Tak skočíme tady do toho evropského štítu, když tam říkají, že to je obtížnost 3,5 hvězdy, tak tam skočíme. Rozhodl jsem se, že zkusím všechny ty zápasy v přípravě odehrát přes rychlou simulaci, protože mě jako zajímá, jak si povedeme a vyhráli jsme 1-0. Chytil nejprve neproměnil penaltu, ale potom Černý za 18 minutek vstřelil vítězný gól. OK, takže Las Palmas teda porážíme. Leo Opperman teda přestupuje do FC Voluntary za 460 tisíc euro. Což byl teda jeden z našich golmanů, každopádně naše jednička to zatím ještě potahá. A pak tady máme Almutayriho, který by se mohl vytrénovat. A pak tam máme, mám pocit, ještě jednoho golmana, taktéž nějakého mladíka. Teď tady máme teda Boloňu, proti které zkusíme naskočit s naším B týmem. Opět teda přes rychlou simulaci. A tentokrát prohráváme 2-1. Ostunali až v 88. minutce snižoval, takže si připisujeme bohužel první prohru v přípravě. A tohle jsou teda naši týpci v juniorce. A tady tenhle ten borec, Pedro Carvalho,
Brazilec, který má 18 let, aktuálně má rating 61 s potenciálem 81 až 87. Já si myslím, že bychom ho klidně mohli podepsat, předělat ho třeba na pravé křídlo, popřípadě levé křídlo, a postupně ho zabudovávat do naší sestavy. Navíc tím asi i splníme nějaké úkoly, což jsem se teda na ně ještě nedíval. V průběhu dvou sezon podepište seniorskou smlouvu s dvěma mladíky, nominujte je do 10 utkání, do základní sestavy nebo jako náhradníky, OK. Takže Pedra teda budeme aspoň házet na lavičku a máme angažovat alespoň 3 hráče mladšího 20 let s potenciálem vyšším, než je momentálně průměrné celkové hodnocení hráčů na téže pozici. OK, takže vlastně ještě ve výsledku musíme jednoho týpka podepsat a uzavřít smlouvu s dvěma hráči narozenými na kontinentu Evropa. Tyhle ty dva úkoly nejsou zas tak složité a když je samozřejmě splníme, tak se nám trošičku zvedne ten rating, což potřebujeme. Potom tady máme teda vydělat nějaké finance za prodej mladých hráčů, máme postoupit do osmifinále v poháru a umístit se v Bundeslize ve středu tabulky. To by jako šlo, teoreticky. A kontinentální úspěch samozřejmě žádné cíle. Kdo tady vypadá tak ještě použitelně, že bychom podepsali tohohle stopera? Máš tady někde výšku 190 cm, to je v pohodě. Ital, jakože SDZka úplně nepotřebuju. SOZka, SUčka... No já bych asi podepsal toho stopera. Stejně nějaké stopery další potřebujem. Takže asi ho klidně můžeme podepsat a snad se nám tím pádem splní nějaký ten úkol. A pozor, vedení klubu Hamburg, co pak asi chcou? My v klubu jsme nadšení z pokroku naší juniorské akademie, chtěli jsme podepsat budoucí hvězdu, což se vám podařilo splnit, jsme pyšní, jak naše akademie funguje, pokračujte v dobré práci. Díky moc. Tím pádem máme splněný tenhle ten úkol, že jsme podepsali 3 hráče mladší 20 let. A ještě tady máme ten dlouhodobý úkol, že je musím nominovat do 10 utkání, buď do základní sestavy nebo jako náhradníky. Takže když je hodím na lavičku, tak by to asi mělo stačit. Nevím, uvidíme. No a poslední zápas v přípravě, jestli se nepletu, takže opět necháme Ačkovou sestavu, hrajeme teda proti Cagliari, rychlá simulace a prohráváme teda 1-0, když nám dal gol Provod. Provod přestoupil do Cagliari, OK, takže jiný Čech nás setnul. V přípravě jsme teda vyhráli jenom jednou, což teda není úplně to, co jsem si představoval. Chtěl jsem prostě vyzkoušet ty rychlé simulace, protože v minulé sezóně jsem jí zapl snad jednou, maximálně dvakrát. Zbytek zápasů jsem prostě buď odehrál, nebo jsem to dal přes tu pomalou simulaci. A jak tak vidíme, tak opravdu ty rychlé simulace nemusí vždy úplně vyjít. Navíc tyhle ty týmy hrajou buď jako střed v sérii A nebo v La Lize. A v Bundeslize se jako budeme potkávat ještě o něco lepšíma týmama, takže úplně bych se tam taky nespoléhal na tu rychlou simulaci. Přišla tady docela velká nabídka za Černého z Lipska, nabízí necelých 18 milionů euro, každopádně mohli bychom si říct klidně až o nějakých 27 milionů, ale jakože já ho úplně prodávat nechci, sice bychom na tom jako něco vydělali, kupovali jsme ho za kolik, za nějakých 9-10 milionů myslím, možná i míň teoreticky. Ale Černý jako ten hraje výborně, rozhoduje nám zápasy a se ho teď určitě zbavovat nechci. Takže tuhle tu nabídku zamítáme. A ještě větší nabídka tady přichází za Ludovita Reise. Real Betis nabízí 28 milionů eur. Jakože to už je docela solidní balík, každopádně já prostě nikoho z těch svých klíčových hráčů teď fakt prodávat nechci. Možná v další sezonce, ale teď rozhodně ne. Ale pozor, Sean Lau nás nakonec opouští, přestupuje za 3,5 milionu eur do PSV. A sice jsem říkal, že se Scalvinim to bude vlastně stoper do té Ačkové sestavy, ale bylo mu už 30 let a já jsem si teď tady našel a vyskautoval nějaké stopery, kteří mají za prvé rating vyšší a za druhé jsou prostě o 2, 5, 7 nebo 10 let mladší. Takže já bych se teď zaměřil a zkusil z těch všech stoperů někoho vybrat. Mám tady i samozřejmě nějaké Čechy, jako je Vitík, Krejčí, Zima. Krejčí by byl jako neskutečná posila, protože samozřejmě může hrát i na SDZku a na SZku. Každopádně, když se podíváme, tak jako stojí cca 20 milionů. A jakože my na to máme, ale nevím, jestli úplně Krejčí bude chtít přestupovat. Ale prostě třeba tenhle ten týpek může podobně jako Krejčí hrát stopera, SDZ, SZ,
má celkově rating 76 a byl by asi o polovinu levnější. Takže nevím, jestli se mám úplně zaměřovat na ty české hráče, samozřejmě nehrají vůbec špatně, Chytil hraje výborně, Černý taktéž, Král na tom SDZku taktéž jako nás dokáže potahat, takže nějaký další Čech by jako nebyl úplně nejhorší, ale zas to jako nechci nutně hnát přes to, aby jsme tady jako neposkládali druhý český nároďák v Hamburku. Než doladíme všechny přestupy, tak tady máme první ligový zápas v Bundeslize. Hrajeme teda venku proti Wolfsburgu, no a první zápas si samozřejmě musíme odehrát. Máme teda úvodní výkop a pojďme do toho. Snad vstoupíme do téhleté nové sezóny vítězně. Tady je Gallardo. Zkusil bych to poslat nějak na Chytila, balon tady prošel. Hodíme si to tady na pravačku a Chytil hned zkusí střelu, která těsně neskončila v brance. Uvidíme, co Wolfsburg předvede a musíme hrát hlavně v klidu, nedělat chyby v obraně, nesmíme už prostě tolik gólů inkasovat, ale samozřejmě to je zbožné přání, uvidíme, jaká bude realita. Už se to totiž tady žene na nás, ale Scalvini hned první obranný zákrok úspěšný. Tady musí opět zasahovat Scalvini, výborně. A hochu, tady jak je to slunko, tak to mi strašně vadí, ale tamhle si nabíhá Černý, jsem chtěl říct, ale prošlo to na Chytila. Tento tady pošle Benešovi takovým obloučkem a Beneš zkusil první střelu a Beneš dává první gol Hamburku v této sezóně. Posouvá nás do vedení, pojďme do toho. Beneš teda naším prvním střelcem, byla to teda taková akce na akce, úplně jsem to takhle nechtěl, ale nakonec se tam udělala skulinka. Tak jsme toho využili, vypálili jsme na branku a krásný gol. No a už se to tady žene, tohle to přesně známe. Krásná prostrkovačka. Naštěstí jsme to tady dokázali vypíchnout. Rejs. Přeneseme na druhou stranu, podrž to, Beneš, a krásně tady uvolnil Gallarda. A na druhé straně, zase jsem to chtěl dávat na Černého až. Měl jsem to natáhnout díl, hochu. Pozor tady na Wolfsburg, ale dobře blokujeme ty balóny. No a teď pozor, tady opět přihrávka do vápna. Pojďme to tady vystínovat, hoši, pozor na střelu. Golman Čape. Nebyla to teda úplně těžká střela. Teď jsme tady strašně propadli. Golman naštěstí opět vychytal, ale balón jsme ztratili. Hoši, tohle to musíme bránit líp. Tak teď nás golman jako dvakrát podržel. No a pojďme do protiútoku. Pojďme to potrestat. Černý sám. Pravačkou, proč? Proč pravačkou? Poločas teda 1-0, ale jakože klidně jsme mohli inkasovat jednou nebo dvakrát, ale měli jsme jako mnohem více střel jak soupeř, bohužel musíme prostě mířit lépe. No a Wolfsburg to tady hned vyhání dopředu, tenhle ten balón prošel až na korunu a tady bychom to mohli potáhnout dopředu, hezky v klidu, Gallardo. Tady se rozbíhá Beneš. No ale mohlo to jít teoreticky klidně na Chytila. Tenhle ten balón projde až tady na tohoto hráče a teď pozor. Teď pozor. Dobře jsme zblokovali. Godoy výborně, posuň. Rejs. A tady Černý. Tady Černý po lajně, ten tady má prostoru jak svině. Ale proč neběžíš, hochu? Vždyť jsem si to dvakrát pokopával a teď tam... Co to bylo? Hochu, sprint tam musíš nahodit trošku, ale... Jinak jako tě vystřídám. Teď pozor tady na tohoto týpka, no tak proč vybíhá ten obránce? Hochu, já si chci obsadit toho hráče a ten obránce sám vyběhl prostě někam úplně dopryč. Tahle ta přihrávka výborná, ale úplně to nebudeme hnát hned dopředu. Rozehrajeme to tady radši nějak v klidu. Černý, zkusí si to potáhnout na střed, tady si to zasekneme, hodíme si to do vápna. Centřík, neprošel, ale toto bude penalta. My jsme trefili jeho ruku. Tak děkujeme mnohokrát, hochu, ale tyhle ty penalty fakt nemám rád. Nevím, jestli to mám vypnout, protože jako tu ruku jsme asi fakt trefili, ukaž to. No jakože možná od stehna nějak do ruky, nevím. Nevím, jestli ty penalty mám prostě vypnout. Spoustukrát se prostě stane, že soupeř takhle kope penaltu. Tak uvidíme, zda teď Chytil promění. Doleva nahoru, nekompromisně Chytil, proměňuje tuhle tu penaltu. Tak hochu, teď jsme využili tahleté příležitosti, kterou nám soupeř nabídl po nešťastném odrazu do ruky, ale Chytil se pak ujel té penalty jako neskutečným způsobem. Toto golman nemohl chytit. Od břevínka do tyčky a pak za brankovou čáru, tak jako... Golman si sice zvolil dobře stranu, jako poměrně výšku,
ale bez šance. Dostáváme se teda do vedení 2-0, což je naprosto super, ale hlavně teď okamžitě neinkasovat, na to jsme experti, to známe z předchozí sezóny. Spíš se to teda dělo jako v simulacích, ale občas se nám to stalo i takhle normálně, když jsme byli ve hře. No a teď se nám to tady možná děje znovu, protože hochu, týpek se tady hned dostává k balónu ve vápně. Naštěstí tam skočil golman. Pozor, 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 aby nám to tady borec hned neproběhl. Obsaďte si ty hráče. To je offside. To není offside? Jak to, že to není offside? Tak to chci vidět opakovačku, ale... Ale on tam asi nějak zběhl, že? No ty kokos, jako bylo to těsné teda. Zakončení pak docela zkušené, ale chtěl bych teda spíš vidět to, že to nebyl offside. Aspoň teda vystřídáme, no ale toto není úplně ideální. Soupeř se opět dotahuje na rozdíl jednoho gólu. Minutky pomalu, ale jistě utíkají. Ale hoku, aby soupeř nedal z poslední akce góla. Pozor, tady je to nebezpečně volné, ale Godoy výborně vystoupil. Beneš, tenhle ten balón nestihne, ještě tady zkusíme zabojovat vepředu. Už pískej, výborně. První zápas v Bundeslize teda vyhráváme, porážíme Wolfsburg 2-1, ale můžeme být teda rádi za tuhletu penaltu a taktéž nás tam jako golman asi dvakrát nebo třikrát podržel. Nastřeli sice 5-5, ale jinak jako držení míče, přihrávky, přesnost přihrávek, v tom byl Wolfsburg mnohem lepší. Nakonec je to Ndayishimiye, který přestupuje z Nice za 12 milionů 900 tisíc euro. Jeho celkový rating je 76 a může hrát samozřejmě na stoperovi, ale ještě taktéž na SDZku a potom mám pocit, že ještě na pravém obránci. Zkrátka můžeme ho opravdu využívat v sestavě na spoustu postech. Po prvním odehraném kole tak nacházíme na 7. příčce a samozřejmě bylo by to fajn se okolo ní pohybovat i po zbytek sezóny. Čeká nás teď druhý zápas, opět hrajeme venku, tentokrát proti Freiburgu. A tentokrát jsem se rozhodl pro tuhle tu pomalou simulaci, tak uvidíme, jak nám to půjde. Budu samozřejmě opět skákat takhle do toho zápasu, ještě se tam pojďme procpat, to je malá domů toto. Rozhodčí, tak pískej to ale. Naprosto jednoznačně mu to tam ten hráč přihrál, hochu. Teď jsme tady vybojovali a máme z toho rožek. Když se tam opět objeví nějaká taková šance, teď teda dobrá hlavička po rohu. Když se tam objeví prostě nějaká taková šance, tak do toho skočím, zkusím tam prostě vystřelit a dá tam nějaký gólíček. Ale teď pozor, dobrý centr do vápna a to je gól. To je prostě hochu, první šance soupeře a ta končí gólem. Ale teď jsme ve vápně, my střela, ale toto je opět vyražené. Tak druhý pokus a Glacel už tentokrát proměňuje, výborně. Srovnáváme teda skóre, nastřeli zatím 1-4, už jako bychom měli klidně vést. No a teď pozor, opět dobrá přihrávka, hochu, druhá střela a druhý gól. To je strašné. A to je fakt ale čistě jenom v téhleté simulaci. Já věřím tomu, že kdybych dal rychlou simulaci, tak tady jako padne, já nevím, dohromady třeba jako dva góly, že to skončí jako 1-1 třeba. Ale v téhleté pomalé simulaci fakt, co akce soupeře, to většinou gól. Teď ale týpek dobře prochází, Glacel. A výborně. Glacel teda srovnává. Což je jako fajn, ale prostě dvě střely soupeře a dva góly, to není úplně něco, co chci vidět. Navíc se teď opět soupeř dostává jako dopředu, přijde tam nějaký centr, naštěstí jsme to zachytili. Ale hochu, bez tak ze třetí střely dostaneme třetí gól, já se klidně vsadím. Máme tady teda poločas, kdy pokaždé Glacel musel srovnávat, tak uvidíme, jak se nám bude dařit v těch druhých 45 minutách. Chtělo by to fakt prostě ukořistit ten balón, vůbec Freiburg nikam nepouštět. Ale dívej se, on prostě týpek prochází, přihrávka, další přihrávka, střela, gol. Jako kdybych to neříkal, hochu, tři střely, tři góly. A teď se tady dobře dostává Reis. Zkusil střelu a je srovnáno. Ale hochu, jakože řekni mi, co s tím mám dělat. Jakože je to sice Bčková sestava a hrajeme venku, ale nahodil jsem tady nějaké hráče prostě, třeba golman, naše jednička, že jo, to je z Ačkového týmu. Čtvrtá střela, čtvrtý gól. Jakákoliv šance Freiburku končí prostě gólem. Prostě hokejová přestřelka. Jo, je tam Korona, je tam Reis, je tam, já nevím, kolik hráčů prostě z Ačka. A teď prostě další šance, kterou bohužel golman Freiburku vyráží. Taky hochu kecam a vůbec nestřídám, to by nám taky mohlo pomoct. Jo, ale když se na to podíváš, tak Korona, Beneš, Reis, Godoy, Fernandes, to jsou prostě všechno hráči z Ačka. No a já zkusím ten zbytek zápasu nějak odehrát. Ježíš, to jsem nechtěl vůbec tuhle přihrávku. Tak výborné, my máme balón, hochu, a já teď tady budu 5 minut nahánět tohohle týpka.
Bude nastavení a my prohrajeme prostě ze 4 střel. No, Glacel, zpracuj si napravačku technicky srovnáno na 4-4. Glacel navíc, myslím, dává hat-trick. Hochu tady se s tím obránce hodně zamrskal a já jsem prostě jenom chtěl, aby si to Glacel připravil na pravačku a pak to trefil dobře. Tak, máme tady teda to střídání, nevím, jestli ještě k něčemu bude, ale tak třeba jo. No a minimálně bod z tohohle zápasu teda chci, protože Hochu, 4 střely, 4 góly, já to budu opakovat furt, to je fakt hrůza. No a aby jsme ale z 5. střely ještě nedostali 5. gól, mohla by ta obrana něco dělat, nějak se hýbat nebo něco. Centřík, pozor na to, ty vole. No ještě že tak. Ahu, kdy dostal Freiburg červenou? To mi řekni. No nevím. Každopádně tady gólman první zákrok, jakože. V 94. minutě, když se nastavuje minutka, výborné. No a teď to ubraníme prostě. Ubránit tenhle ten rožek. Gólman, pojď tam. Výborné. No, tak přichází teda první ztráta. S Freiburgem jsme remízovali 4-4. Tady teda ten první poločas, pak jsme dostali gól na 3-2. A pak tam týpek dostal červenou. Kdy? To ani nevím, pak jsme teda srovnali, opět jsme dostali góla a pak jsem s Glacelem srovnával, ale ty kokos, jakože 5 střel na branku a z toho 4 góly, to je jako špatné. No a máme tady poslední hodinku přestupového období, podařilo se mi teda v těch posledních hodinách prodat nějaké žebráky z akademie, které prostě jsem jenom povýšil do A týmu s tím, že je prostě prodám na to, aby jsme splnili tenhle ten úkol. Byť je u něho teda nízká priorita, tak si myslím, že není zas tak složitý na to, aby jsme ho jako úplně odignorovali. Splněno máme teda 43% a ten zbytek snad teda doženeme v zimním přestupovém období. No a máme tady konečně první domácí zápas. Utkáme se proti Werderu Brémy. Opět si ten zápas teda odehraju, protože si myslím, Hochu, že přes ty simulace budeme prostě dostávat strašnou dardu gólu. Jakože nevím proč, ale ten Freiburg, Hochu, to byla hrůza. Tak, hned tady korona v šanci. Zkusíme centřík na Glacela. Glacel tam bojuje ještě o míč. Nakonec teda Brémy tuhle tu šanci nějak ubránili. Tak, výborně, tady jsme Brémy zastavili. No a můžeme dopředu. Reis. Přes střed, krásně, Glacel. A tamhle je korona, Hochu, ten tam má úplnou dálnici. Potáhni si, bum! Škoda. To se možná mohl lépe umístit. Teď tady máme každopádně rožek. K hlavice jsme se nedostali, ale tam to spadlo někomu na ruku. Hochu, opět teda darovaná penaltička. Dívej se na to, Hochu. No tak jako zase týpek tam vyskočí tak, že má obě dvě ruce před obličejem, takže se nemůžeš divit, že to prostě je penalta toto. No a chytil penaltu, proměnil. Teď teda Glacel. Zkusíme teda opět doleva. A Glacel neproměňuje. Tak to je škoda. Glacel po hat-tricku teď nenavázal gólově. Nevyužil tuhle tu příležitost a jakože s chytilem jsme ji trefili teda mnohem líp tu penaltu, no. Měl jsem teď možná i změnit stranu a toto půjde hodně daleko. Až někam sem. Korona si zpracuje a prudká střela, která neprošla, ale bude z toho přímáček. Opět jsme tam asi trefili ruku nebo něco. A toto není úplně zlá pozice teda. Toto jako kdyby se nám podařilo trefit, tak by to tam mohlo hezky zapadnout. Mám to teda kopat s Benešem, no asi jo. A zkusíme toho po zemi tady na tuhletu bližší tyč. Ne, zkusíme to obstřelit nějak šajtličkou. Takhle možná. Bum, jo, já už jsem mířil hodně dlouho. A tahle ta střela s černým letěla nad. Hochu, tak já jsem špekuloval nad tím, jak to tam pošlu, až jsem to tam nakonec neposlal vůbec nijak. Tak tuhle tu šanci z přímáku jsem vůbec nevyužil, ježíš, Hochu, ale jako bylo to zas extrémně blízko, no. Bylo to fakt na hranici vápna. A jakože nevím, jestli by bylo lepší zkusit to přes zeď, nebo prostě napřímo nějak po zemi. Nevím, přemýšlel jsem nad tím prostě dlouho, měl jsem to tam prostě nějak prásknout, třeba by to tam spadlo. Teď pozor, tady centřík do vápna, otočka na levačku. Já už jsem myslel, že to přepadává přes něj. Gólman to naštěstí vytáhl na rožek. Tak pojď, tělo, výborně, ještě pojď, Beneš, ještě pojď. Ty kokos, ty dvakrát vybojuješ a stejně ten balón nemáme. To je hrozné. Tak, Glacel, tamhle si nabíhá korona. Ještě tady využijeme Galarda. Potáhni, výborně. No a zkusíme centřík, tam si nabíhá Glacel, ale tak to bys tam musel taky trošičku zaběhnout a jít do toho. No chuť, toto se dalo podle mě jako stihnout, ten centřík, co jsem tam poslal. Výborně, Beneš,
a technický zkus, to je přímo do golmana. A teď mi tady utíká týpek, už je ve vápně, přihrávka pod sebe, golman ještě čapl. Ty kokos, tak máme jakože obrovské štěstí v těch zápasech. To jako nevím, proč v té simulaci takhle ten golman nechytá. Nastřeli teda 5-3, my jsme neproměnili penaltu, Brémy tam měli taktéž dvě šance, jakože obrovské, které klidně mohly skončit gólem, ale stále je skóre 0-0. Uchu, kdyby to byla simulace, tak už je to 3-3. Glacel, no Beneš, pojď. Neumíš kopat levou, takže si to hoď na pravačku. A pravou, hochu, to dopadlo úplně stejně jak levou. Ty kokos, tady si to krásně našteluješ a pak to jenom trefit. Hochu, to nebylo tak těžké, snad ne. Ty kokos, jakože ta penalta je škoda, ta nám mohla dodat klid, teď se tady trápíme prostě s tím, aby jsme dali vůbec aspoň jeden gól. Opět Beneš, tak zkus opět, nějaká střela, to bylo zblokované, do chumlu hráčů to tam prostě letělo. No, tak asi jako se budeme muset spolehnout na střídání. Hezky Race, anebo Race sám, bum! No, převínko, hochu, to není možné už, to není možné, tak jdeme střídat. Půl hodinka do konce, pošleme tam Chytila, Jatu, Feraje, Tahiroviče a prostě musí nám to potahat. Feraj zkusí najít Chytila, ten si to tady hodí na pravačku, odtočka, střela, zblokované, ale hned se teda pouští do útočení, což přesně potřebujem. Feraj přenechá tady Muhajmovi a Jata, pojď, Jata má rychlost, Jata, zkus z úhlu, ty kokos, konečně nám to tam zapadlo. Já už jsem myslel, že to i Jata hochu trefí nějak do tyčky, naštěstí to tam zapadlo. Ale hochu Chytil tady, místo toho, aby odtáhl ty hráče doprava a nabíhal si třeba na zadní tyč, tak hochu běží k Jatovi, aby tam k němu natáhl co nejvíc obránců. Jako super taktika, za to bych tě jako trenér vyliskal. Kokos, jako místo, abys mu to tam uvolnil, tak mu to tam ještě zahustíš, jakože super. Hoši, pomáháte si strašně teda. No, teď tady mají Brémy problémy s rozehrávkou. Ale prostě nám se nedaří ten balon ukořistit. A ty kokos, jedna, dvě přihrávky a Brémy najednou můžou jít téměř sami na golmana. Naštěstí jsme tady ten balon vypíchli a opět využijeme Jatu. Tak přihrávka pod sebe, Feraj zpracuj, bum, ty vole, výborně chytil. Výborně hochu chytil, totiž chytil soupeřový gól. Ty kokos, tak ten se tam zatím jenom motá v tomhletom zápase. Nejprve hochu při našem gólu tam stahuje prostě k Jatovi obránce, teď Ferajovi prostě překazí gól. Chytil jako zatím nic moc zápas teda. Tak třeba kdyby teď dal jako golíček po tomhletom rožku, tak by se mohl trošku vykoupit, ale on ho nedá, protože dáváme tyčku. Opět. No tak druhý pokus, opět nějak na penaltu. Chytil, střela a golman čapl, ty kokos, koliká ta šance už. Neproměněná penalta, břevno, tyčka, Chytil zblokuje střelu, teď to golman vytáhl. Hochu, my jsme mohli klidně už vést třeba 7-0. No tak další šance, opět nachytila na penaltu, těsně vedle. Já hochu fakt nechci vidět po zápase ty statistiky. Hlavně se jako obávám toho, že Brémy budou mít opět na konci prostě jeden útok, srovnají to na 1-1. A my ze všech těchto těch šancí, co jsme měli, vytěžíme pouze bod. Tak dvě minutky nastavení, Feraj. Tady posouváme na Jatu. A Jata pod sebe, Chytil, bum. Výborně hoší. Neskutečné. My zvyšujeme na 2-0. Co se děje, tyjo? Tak tenhle ten zápas teda 1000 šancí a až teď zvyšujeme na 2-0, no aspoň jsme teda potvrdili naši výhru v prvním domácím zápase, ale jakože zařídil to Jata, golem a asistencí. Možná by si jako zasloužil dostávat více prostoru, každopádně, jak jsem říkal, vyhráváme 2-0 a připisujeme si další 3 body. Tak pojď, ukaž mi ty statistiky, 16-4 na střeli, ukaž mi ty očekávané góly. 6-1, Ježíši Kriste, to je strašné, ale jedno pozitivum, udrželi jsme čisté konto. Po 3 odehraných kolech to jako zatím nevypadá vůbec špatně, 7 bodíků, 3. místo, 2 výhry, 8 vstřelených branek, to si myslím, že je jako hodně v pohodě, samozřejmě na prvním místě dominantní Bayern, každopádně s náma postupovala Hertha a Hannover. Ježíš, kde jste, hoší? Co to je, hochu, Hannover poslední, Hertha 16. Tak na to, že my jsme postupovali až přes baráž, tak jako zatím se nám daří mnohem lépe. No, ale možná bych se neměl vysmívat, protože pak přijdou simulace, dostaneme ve 3 zápasech 12 gólů a půjdeme zase hodně rychle tady do nějakých jako nížin, takže zatím to jako brát s rezervou. Co se statistik zatím týče, tak samozřejmě Glacel 3 góly, ale ty dal v jednom zápase. Potom bohužel neproměnil penaltu.
Chytil zatím 2 góly, jeden právě z penalty a jinak ten zbytek zatím asi tak nějak dle očekávání. Když se takhle podíváme na naši sestavu, tak si myslím, že jsme ji docela dost vylepšili. Především v té obraně, tam to bylo jako hodně potřeba. Scalvini, Godoy a Ndaishimiye je to jako opravdu, si myslím, že byly výborné nákupy. Brzy možná budeme muset schánět taktéž nějakého golmana, protože Fernandes jako v těch simulacích to je totální hrůza. Takhle normálně, když člověk hraje, tak tam jako něco občas čapne. Jemu už navíc taktéž 31 let, takže kdyby se nám podařilo ho ještě zpeněžit, tak by to bylo super. No a potom buď teda koupit nějakého golmana, který bude mít taktéž rating okolo těch 75, ale bude prostě o něco mladší, bude mít prostě, já nevím, 25-26, tak si myslím, že to bude hodně v pohodě. Nebo jestli se dokáže nějak dobře vytrénovat tahle ta naše dvojka, týpek má 25, má aktuálně rating 70, tak teoreticky potom může samozřejmě převzít to žezlo a být naše jednička. Každopádně chtěl bych teda aspoň golmana okolo toho ratingu 75, no. Jako má tady Fernandes, 70 je za mě furt docela málo. Myslím si teda, že začátek naší druhé sezóny není vůbec špatný, udělali jsme skvělé nákupy, plníme úkoly, hráči jsou spokojení a získáváme i nějaké body. Vypadá to teda zatím mnohem lépe než ta předchozí sezóna. Myslím, že jsme taktéž navázali na ty výkony, co jsme měli v závěru té sezóny, kdy jsme tam opravdu v lize, myslím, že z 10 zápasů 9krát vyhráli a potom jsme taktéž otáčeli nepříznivý stav v baráži, kdy jsme nakonec ten druhý zápas vyhráli a postoupili jsme tak díky lepšímu skóre. Pokud se vám tohle video líbilo, rozhodně dejte like, sledujte mě taktéž na dalších sociálních sítích, jako je Instagram a TikTok, odkazy máte vždy dole v popisku pod videem, no a budu taktéž moc rád, když se přihlásíte k odběru. Zatím se mějte a čau.